Jdem, zapojíme se, máváme rukama. Ano, a když řeknu tak a všichni si sáhnou na pravé ucho, vlastně přes ty vlny, tím zvukovodem, přes to střelmy. Netopíři a ještě toho. Vzadu, za hřiště. Nebo stačí, když to tam takhle dáte. A oni to zkusí uvádnout. Ukaž značku. A vždycky se to nějakým způsobem aspoň trochu týká dopravních značek, takže to je... Jo? Tam se není. No tak to musíš vidět. No dnes. Adélko! Jaká je rychlost východě? Ale... kolik lidí jde? 20. Takže 15. Ne, vstupní dveře tam napíši. Jaká je rychlost dopravního VSAP, to je podle výkonnosti. Jaká je rychlost lanovky? Točí se. No to tam taky. Jdeme na tečka, TI, 4, tečka E, 4, tečka. Provezně. Na koně, na kupitel. Já, super. No, tady se mohli vzít. No. Však jsem to říkal. Ať to nepruží. To je, myslím, že na korek. Tak asi jde to. No, tak 3, 2, 1, takže. a nemělo to být. Mají se oblíkat? No, ale já to vůbec nestíhám. Jak? Já mě přijde to. Tak dobrý. No, dobrý. Krása. Adame, nádhera. Adame. No, oni je chytřejší než vy všichni. Třeba jak jsou bubny, tak to je. Jak se řekne anglicky gitara? Kytár. Housle. Nejlevnější. A je to jako výraz. Je to v rozmezí do 30 až 40 tisíc. Čokoláda je slaný, hořklad. Tím je sladký. Takovou paměť vy taky tam máte. Tak a díky tomu my dokážeme. Ale tady je na tady je přežitové. No, to je to pěkné.
Říkám Větrově. Takhle dojezdu. Počkej, Vašku, podívej se, jak dlouho tady jsou. No, čajno. Hop. Ale jako udi. A ten zbytek. No to, aby jsem vás... Nebudu budil, jo? Jo. A když budete zlobit. Já bych to udělala, dobře, já můžu. Nezlob. Aby se ještě oblečet. Máte mikinku. Ty budeš oblíkat, jo? No tak to budu pustit. Ne, já už to dělám. Už to uvážím. A teďka doleva. Leva, prava, leva, prava, prava, teď. Prava. Držíš? Já se koukne tím, jo? Čili, takhle, musíš ruku na celý. Jo. Hej. To podržet. Abych je poslal ještě jednou, mě to mělo ještě jednou. Tak ještě jednou.